Vážení rodiče, představujeme vám základní školu Svatava, instituci s bohatou historií a moderním přístupem k výuce. Naše škola klade důraz na individuální rozvoj každého žáka. Nabízí moderní vybavení a širokou škálu mimoškolních aktivit. Jsme hrdí na úzkou spolupráci s místní komunitou, která obohacuje vzdělávací program a poskytuje žákům širší spektrum zkušeností. Základní škola Svatava je místem, kde se tradice setkává s moderními přístupy k výuce. Naším cílem je poskytovat kvalitní vzdělání v podnětném a podporujícím prostředí. Pokud hledáte školu, která se zaměřuje na individuální rozvoj, nabízí moderní vybavení a širokou škálu aktivit, přijďte se přesvědčit sami a staňte se součástí naší školní rodiny. Těšíme se na vás. Více vám ale o škole prozradí ředitelka školy, magistra Růžena Puchingerová. Dobrý den, jmenuji se Růžena Puchingerová a jsem ředitelkou základní školy a mateřské školy ve Svatavě. Naše škola a školka tvoří jedno sloučené zařízení, které je ve dvou odloučených budovách. Nicméně se často navštěvujeme, pořádáme společné akce a máme společné programy a právě díky tomu se cítíme jako jedna velká školní rodina. Jsme malá škola s velkým srdcem a jsme na to hrdí. U nás dáváme prostor nejen samotné výuce, ale především dětem. Díky menším třídám se můžeme každému žákovi individuálně věnovat, podporovat ho v tom, co mu jde nejlépe. Naši žáci spolupracují napříč ročníky, učí se navzájem pomáhat, inspirovat a přirozeně spolupracovat v týmu. A to jsou dovednosti, které si od nás odnášejí do života. Naše škola je moderně vybavená. Využíváme nejnovější technologie a metody výuky ve všech předmětech. Pracujeme s virtuální realitou, robotikou a programováním. Již několik let také úspěšně pilotujeme moderní výuku v anglickém jazyce a informatice. A protože se chceme o své zkušenosti dělit, tak pořádáme semináře pro nadšené učitele z celého Karlovarského kraje. Jsme zapojeni do evropských projektů a snažíme se neustále se rozvíjet. Myslíme si, že žáci by měli poznávat svět nejen z učebnic a proto od prvního ročníku pořádáme sportovní kurzy plavání, bruslení, lyžování nebo tenisu. Naši žáci se pravidelně účastní sportovní ligy škol, navštěvují zajímavé exkurze, kulturní akce a zažívají spoustu zážitkových výletů. Velkou radost nám dělá i spolupráce s místní knihovnou, kde si děti nacházejí cestu ke čtení. Ráda bych touto cestou poděkovala také našemu městysu Svatava, který naši školu maximálně podporuje, a to nejen finančně, ale i lidsky. A za tuto spolupráci jsme velice vděční a velice si ji vážíme. Věříme, že naše škola je místem, kam žáci chodí s radostí a kde se cítí bezpečně a kde získávají pevné základy pro svůj další život. Rádi přivítáme nové žáky i jejich rodiče, přijďte se k nám podívat. Jsme malá škola, která má co nabídnout. Moc se na vás těšíme.